Dobrý den, přátelé. Po včerejšku přichází dnešek, po pondělí úterý a když je k tomu ještě po šesté podvečerní, je tu pro vás nadstavba pondělního monitoru, zvaná Co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak neváhejme a rovnou se do toho pustíme. A dnes začneme ve Spojených státech. People's Voice uveřejnil článek, jehož autorem je Dmitry Baxter. Vláda USA buduje tajné koncentrační tábory pro neposlušné občany ve všech 50 státech USA. Informátor, který pracoval pro americké ministerstvo zdravotnictví a sociálních věcí odhalil, že americká vláda ve spolupráci se světovým ekonomickým fórem buduje tajná vězeňská zařízení schopná internovat miliony lidí ve všech 50 státech v USA. Podle Vistlbowru se tato vězeňská zařízení nacházejí v řídce osídlených a kontrolovaných oblastech. Mají sloužit pro ty, kteří se odmítají podřídit připravovaným vládním nařízením týkajícím se dlouhodobého uzavření a nových vakcín proti nové falešné pandemii. Byli jste varováni, je čas se připravit na to, co přijde. Tato masivní detenční zařízení, která americká vláda tajně buduje mimo dohled veřejnosti ve všech 50 státech, však nejsou určena k ubytování nelegálních přistěhovalců. Jejich účel je mnohem zlověstnější. Christy Hatchersová z organizace Women Fighting for America odhaluje pravdu. Hatchersová je někdo, komu bychom měli pozorně naslouchat. Více vysvětluje také bývalý dozorce celní a pohraniční ochrany J.J. Carroll. Vláda USA buduje v 50 státech tajné detenční zařízení pro dizidenty, kteří se nepodřizují zákonům. Jak víme, že tyto koncentrační tábory nejsou budovány pro desítky milionů nelegálních přistěhovalců, kteří překročili hranice USA v době, Kdy Bidenova administrativa prosazovala politiku otevřených hranic vůči nelegálům? Protože tito nelegální přistěhovalci byli absorbováni do komunit, rozptýleni po celé zemi, dostali bezplatné bydlení, bezplatné zdravotní pojištění a v mnoha případech i debetní karty nabité hotovostí. Vláda pro tyto mladé muže ve vojenském věku doslova rozvinula červený koberec. Mnohé z nich dokonce Bidenova vláda přivezla do USA tajnými nočními lety. Nepřijeli však do USA proto, aby byli na chvíli zadrženi a pak se vrátili domů, ale o tom až později. Jak vysvětluje J.J. Carroll, za Bidenovy administrativy jsou detenční zařízení vybudovaná po celé zemi prázdná. Během americké revoluce v roce 1776 stačila pouhá 3 obyvatel k tomu, aby povstali proti Britům a srahli systém. Války se vedou a vyhrávají v malém počtu, protože většina obyvatel se odmítá zapojit. Vzpomeňte si na číslo 3%, když uvážíte 40 milionů nelegálních migrantů ve vojenském věku, kteří překročili otevřenou hranici během Bidenova prezidentství. 40 milionů je téměř 15% současné populace Spojených států amerických. Kolik z těchto 40 milionů vojáků OSN čeká na rozkaz k mobilizaci? Počkejte, až uvidíte důkazy. Poznámka na okraj. Přesně o této hrozbě hovořil známý moderátor Tucker Carlson v jednom ze svých rozhovorů. V spoluprací se Světovým ekonomickým fórem Klause Schwaba zaprodala globalistická Bidenova administrativa svou duši novému světovému řádu, a je odhodlána lidem i nadále ovšem lhát do očí. Podle tiskové mluvčí Bílého domu Karin Jean Pierové jsou nesčetná videa, na nich Joe Biden vypadá ztraceně a zmateně zmanipulované deepfakes, vytvořené jeho politickými odpůrci. Podle Bílého domu byste neměli věřit tomu, co vidíte na vlastní oči. George Orwell se musí obracet v hrobě. Na neštěstí pro elitu víme, co mají za lubem a jdeme po nich. Nebude po jejich. Zatímco čekáme na dlouho slibovanou nemoc X nebo na novou výluku kvůli ptačí chřipce, zpráva Jima Fergusona vysvětluje, jak globalistická elita plánuje invazi do USA zevnitř, přičemž jednotky OSN jsou připraveny a čekají na rozkaz k mobilizaci. A na to navážeme tím, co otiskl Natural News. Přeložil a zpracoval Badatelnet. Kongres USA schvaluje zákon o povinné mobilizaci žen. Připravuje se Amerika na současnou jadernou válku s Ruskem i Čínou. Americký zákon o autorizaci národní obrany ve zkratce. NDAA, nebo chcete-li česky NDAA, umožní od roku 2025 povinnou selektivní vojenskou registraci amerických žen, čímž v podstatě zavede mechanismus povinné vojenské služby pro ženy. Tato nová povinnost je spolu s dalšími důležitými body nastíněna v souhrném dokumentu Výboru pro ozbrojené služby Senátu Spojených států, který byl zveřejněn na tomto odkazu. Zpráva přichází těsně poté, co Výbor pro ozbrojené služby Sněmovny reprezentantů schválil dodatek NDAA, který automaticky registruje všechny americké muže v odvodním věku do systému selektivní služby. To znamená, že všichni američtí muži ve vojenském věku mohou být nedobrovolně odvedeni do války. Hlasování ve Sněmovně reprezentantů proběhlo 22. května 2024. Automatická registrace odvedenců je v návrhu zákona propagována jako způsob, jak snížit vládní byrokracii a vynechat nutnost mužů aktivně se registrovat. Nyní jsou tedy zavedeny mechanismy pro odvody mužů i žen, které zajišťují, že se mladí, v uvozovkách pokrokoví muži, nevyhnou vojenské službě tím, že se jednoduše identifikují jako ženy. Zatím není jasné, zda se americká probuzená mládež, vouk mládež, pokroková mládež, bude moci pokusit identifikovat jako nějaké imaginární fantazie bytosti, protože v NDAA není nic, co by nařizovalo povinnou vojenskou službu mořským panám, stromovým elfům nebo duhovým skřítkům. Takže platí pravidlo rovné příležitosti, rovné příležitosti zemřít pro režim. Zatímco američtí psychopatičtí váleční štváči jako senátor Lindsey Graham plédují za globální jadernou válku s Ruskem, Iránem a Čínou, zbytek pro válečného vládnoucího establishmentu se připravuje uvehnout miliony mladých amerických mužů a žen do globálního válečného mlínku na maso. Zdá se, že na Ukrajině došli globalistů muži, které by mohli obětovat na oltář krve a moci, a tak nyní potřebují využít evropské a americké občany. Francie, Německo a Velká Británie také diskutují o povinných odvodech a připravují se obětovat potenciálně miliony svých vlastních občanů, kteří budou samozřejmě okamžitě nahrazeni migranty. Takto funguje teorie nahrazení. Masoví vrazy u moci pošlou své vlastní občany umírat v cizích válkách, kterým se mohli zcela jistě vyhnout, zatímco nelegální přistěhovalci převezmou jejich manželky, domovy, zaměstnání komunity a politické vůdce. Ruský prezident Vladimír Putin ve svém nedávném projevu uvedl jednoduché podmínky pro mír. Pokud by Kiev a Západ tento návrh přijali, konflikt by okamžitě skončil. Zastavilo by se prolití a svět by se vrátil z pokraje jaderného zničení. Důležité však je, že západní představitelé neprojevili o mír s Ruskem žádný zájem. Raději by viděli miliony svých vlastních občanů zabitých v globální válce než mír v Evropě. Nejdůležitější momenty z Putinova projevu Mimořádné poselství Putin oznamuje podmínky pro zahájení jednání mezi Ruskou federací a Kyjevem. Ukrajinská vojska se musí zcela stáhnout z území Doněcké lidové republiky, Luhanské lidové republiky a Chersonské a záporožské oblasti. Ukrajina nesmí vstoupit do NATO. Rusko chce pro Ukrajinu neutrální, neangažovaný a bezjaderný status. Všechny západní sankce proti Ruské federaci musí být zrušeny. Status Krymu a Sevastopolu, Doněcké a Luhanské lidové republiky. Zápoležské a Chersonské oblasti jako regionu Ruské federace by měl být zaznamenán v mezinárodních smlouvách. Pokud Kiev a Západ nový mírový návrh odmítnou, budou pozdější podmínky jiné. USA se připravují na dvě jaderné války současně. Toto mobilizační úsilí prostřednictvím NDAA dále vyžaduje – aby byl vypracován plán na odstrašení a porážku současné agrese dvou téměř rovnocených jaderných konkurentů včetně stanovení požadavků na velikost jaderných sil. To znamená, že se USA připravují na jadernou válku, která by se vedla současně s Ruskem i Čínou. Byla zahájena mobilizace. Do války budou vyslání muži i ženy dolar a euro budou zatlačeny do zapomnění a americký lid spolu s evropskými národy bude ožebračen. Americká vláda aktivuje ustanovení NDAA, aby zabavila veškeré zásoby potravin a pohoných hmot po celé zemi a způsobila nedostatek potravin a energie, který způsobí masové vymírání. Okupační, nelegitimní federální vláda USA nakonec není ve válce s Ruskem a Čínou, je také ve válce s vlastním lidem, stejně jako mnoho dalších západních vlád, a neexistuje nic, co by neudělala, aby dosáhla masové smrti a zkázy v globálním měřítku. Ti, kteří to nevidí, budou zničeni tím, že to přijde. Kdyby mi někdo v dobách všemožných druhů socialismu řekl, že někdy budu číst komsomolskou pravdu, tak bych jej poslal k psychiatrovi. Jenže, jak pravil Miloš Zeman, jen blbec nemění názor a tak se s vámi podělím o to, co jsem si v ní přečetl. Například o závěru dvoudenní pracovní cesty do Severní Koreje a Větnamu, kdy Vladimír Putin odpovídal na otázky ruských novinářů. Zde jsou hlavní prohlášení hlavy ruského státu. Budeme chránit KLDR v rámci smlouvy o partnerství. Smlouva o strategickém partnerství není žádnou novinkou. Uzavřeli jsme ji proto, že stará smlouva přestala existovat a stará smlouva toto všechno měla. Nezměnili jsme téměř nic. Pokud jde o vzájemnou vojenskou pomoc, je tam napsáno: v případě vojenské agrese. Ukrajinský režim zahájil agresi, ale ne proti Rusku. Začal agresi proti Luhanské a Doněcké lidové republice které jsme uznali ještě předtím, než se stali součástí Ruska. A teď o možnosti nějakým způsobem využít v tomto konfliktu schopnosti toho druhého. No my o to nikoho nežádáme, nikdo nám to nenavrhl. Vladimir Vladimirovič byl dotázán, zda lze ostřelování Belgorodu a dodávky raket dlouhého doletu považovat za vojenskou agresi. Má to k tomu blízko, ale je třeba dalšího výzkumu. Co si myslíte o sankcích proti KLDR? Sankce vypadají podivně. Pocházím z Leningradu, město přežilo blokádu, kdy lidé umírali hlady, můj bratr málem zemřel hlady. Co se děje se Severní Koreou? Zavádění omezení na pracovní migraci je divné. Vedlo to k tomu, že rodiny nemohly vydělávat a živit své rodiny. Je to humání? Sankce by měly odpovídat moderní úrovni lidského rozvoje, řekl prezident. Připomeňme, že Rusko se k sankcím OSN vůči KLDR připojilo v roce 2017 po sérii testů jaderných zbraní. Podmínka mírových jednání s Kijevem Pokud je vedení jednání spojeno se stažením našich vojsk, pak tomu zřejmě nikdy nedojde. Kijevský režim totiž nechce opustit moc a nechce uspořádat normální volby v souladu s ukrajinskou ústavou. Takže budou do nekonečna protahovat příměří a mají zájem na tom, aby na těchto územích zůstala naše vojska, protože nemají zájem na konání voleb. Kdy skončí zelenského prezidentství? Funkční období prezidenta pět let a dost. Západ se prostě nechce změnit. Pověsí na něj všechna nepopulární rozhodnutí a pak ho vymění. Stane se tak v první polovině příštího roku zda se změní doktrína jaderných zbraní. Vladimir Vladimirovič uvedl, že ostatní země pracují na ultra malých jaderných náložích, které by mohly být použity, aniž by došlo k porušení mezinárodních smluv. Věnujeme tomu pozornost, řekl prezident. Poté hovořil o myšlence změnit naši doktrínu tak, aby umožňovala možnost preventivního úderu. Preventivní úder zatím nepotřebujeme, protože při protiúderu bude nepřítel zaručeně zničen, zdůraznil ruský vůdce. Proč bychom se měli bát? Putin znovu prohlásil, že USA si přejí naši porážku v konfliktu s Kijevem. Co to znamená pro Rusko? Pro Rusko to znamená konec jeho státnosti, znamená to konec tisícileté historie ruského státu. Myslím, že je to každému jasné. A pak se nabízí otázka, proč bychom se měli bát? Není pro nás lepší jít až do konce. To je elementární formální logika. My jsme připraveni naproti ofenzívu u Charkova. Před půl rokem jsem řekl: Pokud bude ostřelování našich pohraničních osad pokračovat, budeme nuceni vytvořit na ukrajinském území bezpečnostní zónu, sanitární pásmo. Oni pokračovali to ostřelování a my jsme udělali to, co jsme řekli, že uděláme. Ano, víme, že Američané, Evropané tlačí na Ukrajince, aby za každou cenu vytlačili naše jednotky k linii státní hranice a plánují to v roce 2024 prezentovat jako velký úspěch. Příkaz za každou cenu přijde ukrajinské ozbéné síly opět velmi draho. Ale ve skutečnosti uvidíme, jak to dopadne. A teď tu mám komentář doktora Ivana Davida, který je uvozen otázkou, je extrémní libertariánství přímá cesta k fašismu. Na příkladu Argentiny. Je pobuřující a zároveň frustrující pozorovat, že metoda motorové pily a další podobné antisociální léky zažívají v mnoha zemích boom. V těchto dnech, týdnech a měsících rušné krize se často používají slova jako utáhněte si opasky nebo dobré časy skončily, stejně jako tučná léta jsou za námi. Pro koho byla tučná? Strategové velkých akcí a lidové zábavy ve Spolkové republice Německo se v současnosti již po snaží lidem nabídnout jakousi pohádkovou, fotbalovou, okouzlující letní podívanou. Mistrovství Evropy je v plném proudu. Jedna politická událost se ve všech těch večírcích jistě ztratí. Návštěva argentinského prezidenta Javiera Mileje. Někdo by si mohl myslet, že to je tak dobře, protože na rozdíl od svého krajina a fotbalové ikony Lionela Messiho je tento muž pro mnoho lidí v Argentině nositelem smůly a proto rozhodně není inspirací pro nás průměrné Němce. Ale vítr v Argentině nefouká o moc jinak než u nás – Napsali Frank Blenz a Florian Warwerk v úvodu ke svým článkům publikovaným na německém kritickém webu Nach o návštěvě guru libertariánství a věrného stoupence čikákské školy teorie vytvořené v USA speciálně pro jeho americké státy argentinského prezidenta Javiera Mileje. Argentinský prezident Javier Milley jistě inspiruje některé místní občany, konkrétně ty ze samozvané politické elitní třídy, samolibého spisovatelského spolku a také historiky nadšené milejovými revolučními koncepty, samozřejmě v uvozovkách revolučními koncepty. Návštěvu Javiera Mileje v Německu si diváci užijí včetně vyvrcholení jeho úspěchů, jeho odvahy, jeho bezohlednosti, Milej bude oceněn následně medailí konzervativní spolek Hayek Society. Ceny pro neoliberály jsou v současnosti žádané tak jako tak. Stačí se podívat na vestfálskou cenu míru pro míru milovného Emanuela Macrona, prezidenta Francie, kterou si vyzvedl také během návštěvy Německa. Argentinský prezident Javier Milley přijede 22. a 23. června do Německa na inaugurační návštěvu. Setká se také se spolkovým kancléřem Olafem Scholzem. Na žádost Editorial Network Germany to oznámilo argentinské velvyslanectví v Berlíně. Milej obdrží libertariánskou medaili Friedrich August Hayek Society v Hamburgu. Předseda Hayek Society Stefan Koud ho ocenil jako ambiciozního reformátora v duchu Hayeka a rakouské ekonomické školy. Pochválil Mileju svobodný ekonomický a sociálně politický program. Muž s metodou motorové pily Ve svém článku z prosince 2023 poukázal Blentz na dramatické dilema v Argentině. Nyní po volbách mají Argentinci prezidenta, kterého si nezaslouží. Konkrétně popsal, jak chce milej udělat svou zemi fit tím, že potlačí sociální standardy pro většinu lidí ve prospěch chamtivé, nenasytné menšiny toužící pomoci. Cynicky nazývá milej své jednání metodou motorové pily. Po měsících nespoutaného řádění milejovy administrativě Argentina konkrétně lidé podle plánu na dně. Ti, kdo mu fandí, jsou ti, kteří profitují z bolesti obyčejných lidí, těmito lidmi opovrhují a nevidí v nich nic jiného než zdroj, houbu, kterou je třeba vymačkat, nákladový faktor, anebo prvek maximalizující zisk. Blend se ptá znovu, co se stane s námi. Mediální doprovod této návštěvy zní jako benevolentní hudba dominantních veřejnoprávních médií, skoro jako by se tleskalo, úctivě přikivovalo a oslavovalo, že neoliberální šílenství se šíří znovu a znovu. Je pobužující a zároveň frustrující pozorovat, že metoda motorové pily a další podobné antisociální léky zažívají v mnoha zemích bům. V těchto dnech, týdnech a měsících rušné krize se často používají slova jako utáhněte si opasky, nebo dobé časy skončily, stejně jako tučná léta jsou za námi. Pro koho byla tučná? Milej není Messi, ani když si vypěstujete velkou představivost. Jen si představte, že by tenhle politik Milej, muž s nepochybně velmi netradičním vlasovým porostem, měl takové charisma, takový úspěch, takové poselství, jako jeho krajan, malý, slavný, úspěšný, úžasný fotbalista Messi pak by ho jistě ráda uvítala každá země. Opravdové charisma by pro dobrého politika milé znamenalo v přeneseném Messi o smyslu to, že bude svými výkony inspirovat své krajany, přinášet radost, dávat naději a zajistit, aby jeho země prosperovala a obyčejní lidé se mohli usmívat. No Messi vlastně ani společnost nezlepší, kromě pár hodin sledování štěstí. Fotbal působí v neustále špatných časech jako jakési anestetikum útěcha. Přesto Messi na své pozici sportovce odvádí svou práci téměř dokonale. A milej. Pokud se budete řídit chvalospěvy místních odborníků, musí být v Argentině všechno v pořádku, bez ohledu na nekontrolovatelnou nouzi obyčejných lidí. Německý historik a podnikatel Rainer Zittelmann poskytl Wirtschaft rozhovor. To, co říká o Jižní Americe mimo jiné o Chile, země, kde po mnoha let vládla vojenská diktatura, zní takto. Jedním z výsledků mého výzkumu je, že postoje lidí v ekonomické svobodě mají významný vliv na rozvoj země. Vezměte si Chile. Země byla dlouho považována za vzorovou zemi pro svobodu a tržní ekonomiku v Latinské Americe. Ve svých průzkumech jsem však zjistil, že čilané jsou ke kapitalismu stále skeptičtější – Pár měsíců po dokončení mého průzkumu zvolili za prezidenta socialistu Gabriela Borise. Dalším příkladem je Argentina. Země známá svými socialistickými experimenty za mnoha peronistických vlád. Můj průzkum veřejného mínění však ukázal, že souhlas lidí s kapitalismem vzrostl. Asi rok po průzkumu vyhrál volby v Argentině kapitalista Javier Milei. Marx řekl, že bytí určuje vědomí a já říkám, že dobré nebo špatné myšlenky určují, jakým směrem se země ubírá. A v uvozovkách odborník dále poznamenává. Tržní ekonomika, konkurence a ekonomická svoboda se dostávají celosvětově pod obrovský tlak. To má negativní důsledky, říká historik Rainer Zittelmann. Byl to kapitalismus, který umožnil naši současnou prosperitu. Argentinskému prezidentovi se nakonec budou líbit tato slova z německých úst. Pokud bude milej úspěšný, mohla by to být počáteční jiskra kapitalistické revoluce v Latinské Americe. Ceny pro revolucionáře kapitálu V současné době změn, jak již bylo zmíněno, se zdá být šik rozdávat ceny těm osobnostem, které se zasloužily o zásluhy konzervativními a reakčními aktivitami, které jsou pro politickou třídu v našich rozdělených třídních společnostech obzvláště noblesní. V souvislosti s Milejovou návštěvou se mi vybavila vzpomínka na legendární návštěvu jiného prezidenta, muže ze zámoří, je yes, we can. z USA. Barack Obama byl kdysi v Berlíně oslavován jako popová hvězda. No ano, v té době mělo mnoho lidí velkou naději na skutečnou změnu posun k sociální mírové politice, jak byli poté zklamáni. Stavidla jsou dokořán otevřená neohroženému hnutí za odpoutaný neoliberální vývoj. Mileji jednou z ikon tohoto hnutí, tleská se mu, protože ve své zemi pohřbívá myšlenku všeobecného plahobytu, protože mluví o ekonomické svobodě, a přitom má na mysli jen ty bohaté, vlivné, ty, kteří si myslí, že země patří jim. Milej se nevyhýbá násilí na lidech a jeho společenská restrukturalizace, média, veřejná služba, ministerstva a tak dále je všechno jen nedemokratická. Nic z toho nevadí, ve staré dobré Evropě sbírá ceny. Současné evropské turné argentinského prezidenta Javiera Milie je ukázkovým příkladem toho, jak se globálně organizují neoliberální think tanky a intelektuálové a jejich finančníci. Poté, co Milej převezme Hayekovu medaili od společnosti Friedricha von Hayeka v Hamburgu, převezme v Praze cenu od tamního liberálního institutu. Poté odcestuje do Madridu, do Instituto Juan de Mariana, aby převzal cenu pro radikální propagandisty trhu. Pozadí návštěvy Evropy. Liberalizace motorovou pilou, mixér milej a výsledná masová chudoba. Pouhých deset dní po nástupu do úřadu 10. prosince 2023 oznámil Miley první prezidentský dekret, který měl dále pokročit v liberalizaci trhů. Tvořilo ho 366 článků, které se dotýkaly téměř všech oblastí veřejného života. Dekret mimo jiné stanovil dalekosáhlé reformy v oblasti pracovního práva, nájemního práva i volného užívání zrušného prostoru zahraničními armádami, deregulaci prodeje pozemků zahraničním investorům a rozsáhlou privatizaci strategických státem vlastněných společností, jako je Energia Argentina S.A., státní společnost propagace a marketing vodíků a fosilních paliv. Chystané změny pracovního práva zahrnují mimo jiné omezení práva na stávku a možnost pravidelného propouštění stávkujících pracovníků, a také zrušení pokut pro firmy, které zaměstnávají pracovníky nelegálně. V Argentině, zemi s na latinskoamerické standardy velmi komplexními zákony na ochranu pracovníků a vysokou úrovní jejich organizovanosti, to i v nestátním sektoru který v Argentině představuje více než 50% pracující populace, mohou takové v uvozovkách reformní projekty mít obzvlášť drastické následky. Na konci prosince 23 vláda pod Milejem předložila další komplexní návrh zákona 664 paragrafy, takzvaný Lex Omnibus, zákon, který jednou ranou mění desítky existujících zákonů který dále posouvá deregulaci a který je navíc doslova zmocňovacím zákonem a uděluje prezidentovi legislativní pravomoci bez účasti parlamentu. Udělení stejné pravomoci donutil schválit zbylé, nezatčené poslance po požáru říjského sněmu Adolf Hitler. Milejova opatření, která jemu a jeho straně libertát avanca, má zajistit rozpočtový přebytek za cenu extrémně hlubokého sociálního propadu, se stávají, jak píše portál Amerika21, který se specializuje na Latinskou Ameriku, na jedné straně z motorové pily a na druhé straně z mixéru. Řetězová pila zahrnuje komplexní škrty a škrty ve vládních výdajích. Aby vláda uskutečnila politický program a dosáhla ekonomických cílů, rychle přistoupila k brutálnímu úspornému kurzu. Tisíce státních zaměstnanců byly propuštěni. Byly kráceny dotace na místní veřejnou dopravu, energie a vodu a také léky. Kromě toho byl zrušen strop cen základních potravin. Většina dodávek jídel do veřejných vývažoven a školního stravování byla zastavena. Začátkem května provedla vláda na základě soudního příkazu razy ve vývažovnách a domech vedoucích společenských organizací. Brutální akce policejních složek i schromažďování a uchovávání informací o politických organizacích a jednotlivcích odrážejí represivní strategii libertariánské vlády potlačit jakýkoliv druh odporu a protestů v zárodku. Opoziční strany a lidskoprávní organizace a sociální hnutí v Argentině hovoří v této souvislosti o politické persekuci. Motorovou pilou jsou postiženy i státní univerzity. Při inflaci přes 200% nebyl rozpočet odpovídajícím důvodem upraven a proto lze normální výuku a výzkumnou činnost zaručit jen v extrémně omezené míře. Mnoho univerzit si ani nemůže dovolit zaplatit extrémně vysoké náklady na elektřinu. V případě mixérů v uvozovkách mixéru se naopak jedná o rozpuštění některých vládních výdajů, jako jsou výplaty důchodů nebo rozpočtu na školství, které se přenášejí z předchozího roku a nejsou upraveny o inflaci. To zahrnuje i strop namzdy pro zaměstnance. Masívní zbídačení a kolaps kulturní síly To způsobuje, že populace stále více chudne. Těžce jsou tím postiženi mimo jiné důchodci. Od nástupu Mileje do úřadu byly mzdy upraveny pouze o 58 s obecným zvýšením cen o 90 V důsledku Milejových opatření došlo k dramatickému poklesu kupní síly, což v mnoha domácnostech znamená, že se rodiny musí zadlužit, jen aby si mohli koupit základní potraviny. Mnoho rodin, dokonce i těch ze střední třídy, která bývala na latinsko-americké poměry poměrně velká, je nyní nuceno snížit počet jídel, která každý den jedí. Podle nedávných údajů z prestižní observatoře sociálního dluhu Katolické univerzity v Argentině, chudoba během 90 dnů prudce vzrostla. Mezi koncem roku 2023 a březnem 2024 tempem, které nebylo v posledních dvou desetiletích zaznamenáno. V současnosti žije 55,5 argentinské populace v chudobě. V prosinci 2023 to bylo ještě 44,7 Zvyšuje se také oblast extrémní chudoby. V březnu 2024 zrostl počet Argentinců žijících v extrémní chudobě na 17,5 O tři měsíce dříve to bylo 9,6 Milejův sociální darwinistický cynismus se plně projevil na akci na Stanfordské univerzitě koncem května. Když se anarchokapitalisty zeptali na již citovaná čísla a masivní narůst chudoby vysvětlil. Myslíte si, že lidé jsou tak hloupí, že nejsou schopni dělat správná rozhodnutí? Přijde okamžik, kdy lidé budou hladovět a pak učiní takové rozhodnutí, aby nezemřeli. Řekl Milej. Asi teď neřeknu nic nového, ale opakování je matka moudrosti a tak zopakuji spolu s necenzurovanou pravdou. Americké rakety zaútočily na pláž na Krymu. Jakékoliv záměrné útoky na civilní cíle ještě více eskalují celý konflikt. Neděle jistě nebyla k útoku zvolena náhodně, muselo být jasné, že pláž bude plná lidí. Rusko v neděli ohlásilo událo s masovými oběťmi v krymském přístavním městě Sevastopol a tvrdí, že zatím stojí americká raketa dlouhého doletu. Ruské ministerstvo zdravotnictví včera uvedlo, že při sérii úderů z Ukrajiny, které zranili 124 lidí, včetně 27 dětí, bylo zabito pět lidí. Mezi mrtvými byly dvě děti, uvedlo ministerstvo. Počet obětí se již mezi tím zvýšil a během dneška může dále narůst. Moskva to nazývá teroristickým raketovým útokem na Sevastopol, pěti taktickými raketami Atax MS dodanými USA, který byl proveden krátce popolední místního času. A co víc, Rusko tvrdí, že byly vybaveny kazetovými hlavicemi, což vytváří větší útočnou zónu. Kejmští představitelé uvedli, že v jednom případě raketa explodovala nad přeplněnou pláží a vypustila šrapnely na lidi, kteří tam odpočívali. Samotné prohlášení ruského ministerstva obrany přímo obvinilo Washington. Letové mise pro rakety Atak MS jsou programovány americkými specialisty na základě amerického satelitního průzkumu, což činí Washington primárně odpovědnými za raketový úmyslný raketový útok na civilisty v Sevastopolu, uvedlo ruské ministerstvo obrany. Široce kolující krátké video ukazující okamžik, kdy projektil explodoval nad návštěvníky páže v Sevastopolu. Odpovědnost za úmyslný raketový útok na civilisty ve Sevastopolu, proto nese především Washington, který tuto zbraň Ukrajině dodal, a také kijevský režim, z jehož území byl úder zahájen. Uvádí se v prohlášení ministerstva obrany. V prohlášení bylo vysvětleno, že zatímco protizdušná obrana byla schopná sestřelit čtyři z pěti přilétajících raket, Boj změnil trajektorii kvůli pokusům o zachycení, což vedlo k explozi hlavice ve vzduchu nad městem. Zdůraznila, že šlo o teroristický útok na civilní infrastrukturu Sevastopolu taktickými raketami ATAK MS dodanými Spojenými státy naloženými kazetovými hlavicemi. A FP píše o vznikajících neověřených záběrech že videa zveřejněná na sociálních sítích ukazují lidi utíkající z pláže, když se ozvaly výbuchy a lidi v plavkách nesoucí nosítka. Ruská armáda varovala, že takové akce nezůstanou bez odezvy. Bidenova administrativa se pravidelně snaží tvrdit, že zbraně dodané USA převedené na Ukrajinu lze použít pouze k útokům na vojenské cíle a jsou v uvozovkách obrané. A to i v případě přeshraničních útoků. Opakovaně se však ukazuje, že to není pravda. Rusko se pravděpodobně chystá zaútočit na několik míst po celé Ukrajině a pokusí se zaútočit na základny, na kterých se nachází zahraniční vojenské vybavení a sklady zbraní. Tato událost je velkou eskalací a je pravděpodobné, že sám prezident Putin se k ní vyjádří ve svém prohlášení někdy během dneška. Ukrajina se již potýká s celostátními postupnými výpadky proudu kvůli zesíleným náletům a útokům dronů, které se primárně zaměřují na energetickou infrastrukturu země. Na to se nedá než navázat komentářem Jindřicha Kulhavého. Opět útok na civilisty. Kijevský režim podporovaný západem a jím také vyzbrojovaný opět zaútočil na civilisty tentokrát mezinárodně zakázanou kazetovou municí z amerického zbraňového systému a pod dohledem amerického dronu schopnému lokalizovat místo zásahu. Cílem byla obsazená prázdninová pláž v krymském Sevastopolu. Mezi mrtvými jsou i děti. Terorizování rusky hovořících spoluobčanů na východu Ukrajiny podporované ukrajinskými vládami trvalo 8 let do okamžiku, kdy začala ruská vojenská speciální operace. Probíhá již dva roky. Došlo za ní k osvobození Luhanska, Donbasu a dalších území na východní Ukrajině a přidali se tak již dříve zpětně se do Ruské federace navrátivšímu Krymu. Tento strategický poloostrov, na který si dělali zálusk Spojené státy, se stává stále častěji cílem útoků. Ovšem zasáhnout pláž plnou lidí je další ukázkou bezcharakternosti Zelenského a jeho party. Použití kazetové munice na civilisty, navíc s podporou amerického dronu, je hodno skutečně tvrdé odpovědi. Připomíná to vraždění civilistů v Gaze, kterým se prezentuje další kamarád USA, Izrael. Příznivci liberálů a sfanatizovaní příznivci Ukrajiny budou oponovat tím, že válku začaly rusové. Jde o naprosté nepochopení reality i celkové historie stávajícího stavu. Celý konflikt je důsledkem snahy posunout na to zase o pořádníku zblíže Moskvě, bonusem je poté ukrajinská černozem a nerostné bohatství. Omylem západu je naivní představa, že si to rusové nechají líbit a budou nečinně čekat, až jim západní velmoci naporcují jejich krásnou a drsnou zemi plnou bohatství. Na nenasytnost západních elit doplatili samotní Ukrajinci, jejich ztráty na lidských i jiných zdrojích jsou obrovské. Pokud se ptáte, proč přesto pokračují v bojích i přes kremelskou nabídku jednání o přerušení bojů, pak odpovědí je obrovská míra korupce a spronevěry, k čemuž ex-prezident a současný uzurpátor moci Zelenský, utrácející miliony dolarů za nákupy nemovitostí v zahraničí, válku potřebuje. Počet obětí je mu v podstatě ukradený, spíše ho trápí neochota ukrajinských mužů za jeho plány umírat. Fanatismus namířený proti Rusku dostává trhliny. Část světa už má dost postavení Spojených států jakožto světového četníka. Rusové se na současnou situaci připravovali déle a dost možná západ svou neochotou podřídit se překvapili. Útoky na civilisty překračují všechny možné představy toho, čeho je západ a jejich prodloužená ruka Zelenský schopní. Útok na sevastopolskou pláž plnou dětí opět jen ukazuje, jakou zvěř podporují naše politické reprezentace, média, umělecká fronta a proliberální voličská základna. Už jim je úplně jedno, co způsobují, jdou si za naplnění svých ideologií, kapes a za mocí. Myslete si, co chcete, ale toto jednání musí být potrestáno. A pojďme dál. Vohnoutova strategická komunikace autorem jak jinak Josef Vohnout. Jsem okouzlen schopností naší vlády reagovat včasně na problémy a systematicky je řešit. Proto je čast podržet prst na tepu doby. Heslem současnosti je strategická komunikace, potíjání dezinformací a jiných nešvarů, vyplývající ze špatného narrativu. Rozhodli jsem se tedy také strategicky komunikovat s uplatněním vysokých standardů nastavených médií produkujícím odpovědnou novinářinu. Myslete strategicky. První, co musím naprosto strategicky ujasnit, je prostý fakt, že generální linie strategicky vytýčená evropskými hodnotami je správná a strategicky bezchybná. Otázky na definici o něch bájných evropských hodnot nejsou strategické. Občas se význam sousloví tak trochu změní, což už samozřejmě zcela a naprosto je strategické. Druhým faktem, na kterém založíme naše strategické úvahy o strategické komunikaci při vytváření strategie vzájemného porozumění, je, že nadužívání slova strategické je strategický záměr. A co je strategické, to je pravdivé. Evropsky hodnotné a krásné. Čím častěji se užije slovo strategický, tím pravdivější je tvrzení. Schválně si zkuste do Google zadat sousloví strategické dokumenty. Kdo dneska nemá zastřešující dokument strategického řízení pro strategický vývoj, ten jakoby strategicky nebyl. Taková už je prostě naše strategie. Tvoříme tuny kilometry strategických dokumentů o tom, jak vše bude svištět z hůru s tím, že to někdo udělá, protože klíčové je vytýčení strategického cíle, zbytek jako třeba uskutečnění jsou už jen drobnosti. Nemilí čtenáři, neblábolím, to je strategická komunikace a problém je ve vašem neporozumění a proto musíme spolu více strategicky komunikovat. Ať nikoho ani nenapadne se zeptat, kolik vytváření takových strategií stojí a jaký mají smysl. Pokud si někdo takové otázky klade, je naprosto jasně pod vlivem ruské propagandy, byť to popírá. Tím jsme si dali základní východiska našeho strategického dialogu. Už zase ti imperialisti. Když jsme u té ruské propagandy, budeme si muset ujasnit, kdože je náš nepřítel, snažící se podvracet naše skvělé hodnoty. Je to imperialista provádějící diverzně hybridní činnost aby nedošlo k mílce, pochopitelně jde o ruské imperialisty. Jak vidíte, už zase ti proradní imperialisti škodí. Potom, co jsme je poráželi 40 let, jsou tu zase. Před našimi vítěznými údery utekli z Wall Streetu do Moskvy. Jen náš soudruh státní prezident to v rozvědce dobře viděl a proto po vítězně skončeném boji s imperialismem americkým přesedlal na boj s imperialismem ruským. Ruská dezinformační média se snažila šířit narrativ o převlékání kabátů, ale tak to rozhodně nebylo. Celý svůj život zasvětil boji s proradnými imperialisty, tak jaké pak otočení na obrtlíku. Je to jen otázka strategické komunikace, proto jeho zvolení nahrad byl naprosto správným krokem a nejde o nějaké omlouvání komunistické minulosti, ale o stále trvající boj s imperialisty. To, že se nepřítel přesune na jiné místo, nemůže znamenat, že již není nepřítelem. Takže díky našemu vítěznému boji, na kterém se podílel i náš soudruh prezident, se nástroj agresivního imperialismu NATO stal obranou aliancí, které brání mír a hodnoty, naše hodnoty. Takže vidět, že soudruh státnímu prezidentovi to strategicky myslí, jen je to potřeba vidět ve správných souvislostech. Na imperialisty je nutné si dávat zvláště vedlivý pozor. Rádi se skrývají a provádějí akce jako příslušníci tajných podzemních skupin. Je to velké spiknutí proti našim hodnotám, ale pozor, není to konspirace. Naopak konspirace a obecně konspirační teorie jsou nástrojem tohoto tajného spiknutí, které snadno odhalíme. Aby se to nepletlo, tak si řekněme zcela otevřeně, že konspirační narrativy jsou nástrojem pro sil, které se spikly za účelem svržení demokratického režimu. Takže jednoduše ruské spiknutí proti nám je naprostá pravda, ale konspirační teorie o zákulisním působení vrahů z Wall Streetu je totalitní žvást, kterému nikdo soudný nemůže věřit. Protože tam v báječné Americe už žádní imperialisti nejsou, jak jsem uvedl výše, jsou teď v Moskvě. Poznáte to hlavně podle toho, že imperialisté agresivně útočí na malé a bezbrané státy, ale neimperialisté jsou vždy nuceni zasáhnout na obranu utlačovaných a přinést jim trvalou svobodu. Občas ti osvobození nevděčníci díky chybné komunikaci nepochopí, v čem spočívá jejich nově nabitá svoboda, což je díky chybám ve strategické komunikaci. Kdyby se jim to lépe vysvětlovalo, tak by to mohlo být všechno jinak. Neochvějně věřím našim demokratickým službám a institucím. Jak vidno, imperialisti jsou zákěřní a velice nebezpeční. To známe z minulosti. Dodnes cítím rozhořčení z agresivního útoku na pokojnou velkou libijskou arabskou lidovou socialistickou Džamáhírii, která je ale naštěstí v dnešních dnech po arabském jaru prakticky zcela osvobozena od spáru imperialistů. U nás, díky dobré práci tajných služeb, které zbystřili po útoku ve Vrběticích, se ruští imperialisté zmohli jen na pokus o zapálení autobusu. Vše ostatní je tak dobře střežené, že raději jen ten autobus. Ruské tajné služby jsou tak protřelé, že si zcela záměrně vybrali cíl, který nevypadá důležitě, ale šlo jen o test, jak jsou naše bezpečnostní služby bdělé. Jako vždy skvělá práce našich bezpečnostních orgánů zastavila jejich rejdy. Bez zesporu naše bezpečnostní složky odhalily a demaskovali pikle ruského nepřítele nejen ve Verběticích. Zasadili ránu ruským špehům, ze které se jejich výzvědná síť hned tak nespamatuje. Když jsme u těch Verbětic, tak jako spořádaný a loajální občan samozřejmě naprosto neochvějně věřím naší tajné službě a elitním policistům, než Putinovi to dá rozum. Požadavek na víru místo důkazuje je naprosto správný, a kdo požaduje něco jiného dává najevo, že věří arci Putinovi. Osobně nemám ani náznak nejmenších pochyb o ruských stopách v případu. Důkazy jsou naprosto jasné a představují uspořádaný, uzavřený logický řetězec. Jsou tak jasné, že je ani není nutné zveřejňovat. Protože jejich zveřejnění by pomohlo ruským tajným službám, proto to nemůžeme udělat. Ale naší tajné službě věřím, protože to je demokratická instituce pod kontrolou zvolených zástupců lidu. Tím pádem nemůže udělat nic zlého nebo pochybného. Požádavek na přeskum a předložení důkazů z ruské strany je naprostá provokace, protože by došlo k prozrazení agentů. Takže považuji za naprosto nespochybnitelné a zaprokázané, že šlo o ruský útok na naše vojenské zařízení. Jsem ale rozhorčen na nejvyšší možnou míru a jediné, co může uklidnit můj hněv, jsou jaderné rakety dopadající na Moskvu. Přesně tak, na nějakou změkčilost není čas jasný prokazatelný útok na člena obrané aliance NATO. Podle článku 5 je útok na jednoho útokem na všechny. Eh, moment. Došlo k útoku na vojenské zařízení v zemi aliance a prokazatelně to bylo Rusko u hlavní arci a nic. Takže pro ruská propaganda vypustila do světa argument, že článek 5 na to funguje, jen když jde o USA, které ho aktivovali po útoku 11. září 2001. Skoro jsem vás dostal, co? Vidíte, jak je chcimířská propaganda zákeřná? Podstrkuje nám pochybnosti o platnosti nejsvatějšího článku ze všech svatých článků našich hodnot. Ten samozřejmě platí a není o něm pochyb, proto by bylo nutno uzavřít další obranou smlouvu z USA. Věce má tak, že takové věci nelze vytrubovat veřejně, proto se tiše radíme, jak to potom Rusům nandáme. Věřím médiím veřejné služby. Podle toho je přijasné, že naše bezpečnostní služba nemá žádné důkazy pro svá tvrzení o ruském útoku. To jsou nehorázné pomluvy. Z pravdomluvných médií, které lhát ani neumějí díky své naprosté nezávislosti, jsme se dozvěděli, že agenty GRU jde poznat podle čísel pasů, což je naprosto logické. Svého času Sovětský svaz dokonce popíral existenci této organizace. To už je taková tradice v Rusku všechno popírat. Aby to utajení bylo naprosto dokonalé, tak lidem z GRU vydávají pasy se zvláštní číselnou řadou. Takže každý, kdo se podívá na tu řadu v pasu, tak hned vidí, že ten člověk neexistuje a pracuje pro neexistující organizaci. To, aby hned bylo od začátku jasno a nedošlo k nějakému omylu. Takže tajná služba státu, do kterého agent GRU zavítá, hned ví, že je agent. Což je fajn, protože to uspoří spoustu práce a je hned jasné, kdo je kdo. Když nad tím tak přemýšlím, neprozradili novináři z pravdomluvných médií nějaké tajemství? Nebo že by také i oni? Jasně, že ne. Oni dobře vědí, že si to rusové v těch novinách nemohli přečíst, protože jsou to primitivní mužici a jinými jazyky než rusky mluvit neumějí. Co zas? Jaké otázky? Jak mohli tak provaření agenti Čuk a Gek, alias Čepiga a Myškin, v klidu projít kontrolami, co si kutit ve skladu vojenského materiálu? Stačilo poslat pasy e-mailem a hurá do režimní objektu. Vidíte, jak tomu nerozumíte? Krásná ukázka chybné komunikace. My jsme pustili do vojenského objektu schválně, abychom světu ukázali, jak jsou zlí a demonstrovali naši míru milovnost. Z toho plyne ponaučení pro všechny lidi na světě, že nemají pouštět agenty GRU do vojenských objektů. Kde pak? Nebyla to debilita či neschopnost, ale převezli jsme je. Stačí jen dobře komunikovat a věci jsou hned naprosto jasné. Protože, jak jsem řekl již v úvodu, Jakákoliv chyba generální linie není výsledkem neschopnosti vykonávat řídící činnost efektivně, ale podradných rejdů imperialistů. Všechno je v nejlepším pořádku. Zachovejte klid, když něco nechápete, komunikujte strategicky. To vždy zabere. Blížíme se k závěru, a tak je tu dnešní poslední příspěvek. Jeho autorem ještě pán cháp. Investice američanů v Rožnově a pobídky loutek z Prahy. Máte už připravená mávátka? A co radostný výraz a optimistickým pudrem poprášenou tvář? A doba, jak na vás dopadá dnešní radostná doba, kdy jsme se dozvěděli, že američané v Rožnově pod Radhoštěm v bývalé budově Tesly Rožnov budou investovat do produkce křemíkových monokrystalů. A víte, co se vyrábilo v Tesle Rožnov? No to byste neřekli. Přece křemíkové monokrystaly. Byla to chlouba socialistického Československa, do revoluce tedy. Předem upozorním, že nepatřím do klubu těch, kteří by s nostalgií se chtěli vracet do předrevolučních let. Ale z těch porevolučních, z těch nadšením zrovna dvakrát neskáču. Národní podnik Tesla vznikl, jako všechno na počátku socialismu, s národněním již existujících firm a společností, a to v listopadu 1948. V roce 1958 zvádl podnik výrobu polokrystalů a následně i monokrystalů křemíku. V roce 1959 byla zahájena výroba křemíkových diod. V roce 1962 začala výroba planárních křemíkových tranzistorů. V roce 1967 byla spuštěna výroba integrovaných obvodů. Tesla Rožnov se stala chloubou socialismu. Protože dokázala konkurovat s západním firmám. Dodávala jak zboží běžné spotřeby, tak i pro vojenské použití. Velmi stručný výcuc učinil z publikace ne Zapomenutelná Tesla Richard Sobotka a já jej skromně přebral. Jemu náleží to, že paměť ještě existuje. Po roce 1989 se Národní podnik Tesla rozpadl na mnoho a mnoho malých poboček a společností, které venkoncem všechny buď to zkrachovaly, nebo byly prodané zahraničním investorům. A do Rožnova pod Radhoštěm, do bývalé Tesly, se nastěhovala americká společnost. ON Semiconductor, zkráceně Onsemi. Samotná společnost Onsemi na svém webu píše Výrobní společnost ON Semiconductor Czech Republic vznikla v roce 2003 fúzí společností Tesla Sezam, výroba polovodičových čipů, a Terosil, výroba křemíku. Obě uvedené společnosti byly nástupnickými organizacemi bývalého státního podniku Tesla, na jeho tradici současná polovodičová výroba navazuje. To volím si zopakovat. Na jeho tradici současná polovodičová výroba navazuje. Tedy vzala socialistickým zřízením vybudovaný výrobní kolos který polovodičovou výrobou slul a zahájil tam polovodičovou výrobu, kterou od té doby sluje americká společnost OnSemi. Naše nynější chlouba? Jaká? Že držíme český výrobní polovodičový kolos? Nebo že si Američané budou investovat do své výroby svých polovodičových výrobků svých 46 miliard dolarů, aby z toho měli bezvýhradně svůj zisk? Po nás chtějí adekvátní pobídky, to znamená, že jim vláda musí nabídnout něco na oplátku. Nebudeme je doživotně zdaňovat. Nebo jen 50 let nebo 10. Nebo se občané České republiky budou podílet na americké investici. Ulevíme on se u nějaké té miliardy. Pobídek by mohlo být. No až hru pomyslet. Výsledkem bude ale jediné. Američané budou v České republice produkovat své polovodiče, budou na nich vydělávat. Naše úloha bude, a je jediná, s dostatečnou mírou lokajství se podbízet s pobítkami a nastoupit do jejich montovny. I když i tady můžeme být trochu na pochybách. Společnost OnSemi sem také může začít dovážet agenturní pracovníky z třetích zemí. Jsou levnější, ale to jen dohaduju. A teď alternativní historie. Po roce 1989 nastoupil sice tržní systém, ale tehdejší politiky ozářil duch svatý a našeptal jim, že by mohli stvořit v jistém smyslu protekcionistickou politiku, která zemi ochrání před rozkradením v té době bohatšími zeměmi západu. Dovolit podílnictví, nikoli vlastnictví, vytvořit zákony tak, aby kapitál vytvořený v zemi z větší, citelně větší části musel v zemi také zůstat. Národní podnik Tesla by sice přišel do soukromých rukou, ale neseželi by jej naši spojenci ze západu. Důvod by to mělo jediný nechal by se slyšet duch svatý v uších tehdejších osvícených politiků. Pokud by nevznikl protekcionismus, Česká republika by se začala propadat do pozice kolonie montovny, začal by produkovat křivé politiky, věčně rozkacenou a naštvanou veřejnost a důsledky by dosahovaly až do životů každého obyvatele republiky. Snižovaly by se důchody, věk odchodu do důchodu by se vzdaloval tak, že by se polovina lidí důchodu ani nedožila. Státní dluh by začal nezvládatelně růst, ekonomika by se propadala. Nalítí 640 miliard dolarů jako investice do rožnovské budovy Onsemi, není důvod k radosti, je to ponížení, potvrzení našeho statusu kolonie, kterou řídí lokajové smávátky v rukou. Komentář Štěpána Chába byl dnes poslední, ale protože máme ještě pár vteřin k dobru, tak tu mám na závěr opět jeden citát a ten se tak nějak hodí k předešlému komentáři. Nejled řekl jak odhalit a dopadnout globální zločince, parazity, kteří se dovedou mistrně skrývat a žít v hlubokém utajení. Tak jako se nitky loutek zbíhají v rukou loutkovodičů, tak se k ním zbíhají veškeré komunikační nitky jejich přisluhovačů. Prostý závěr, jděte po nitkách. Ty vás spolehlivě dovedou až do těch jejich luxusních doupad. No a to bychom měli pro dnešek vše. Od mikrofonu studia Kali Svobodného rádia se loučí a na setkání ve čtvrtek ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.